Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na přednášce Botanické zahrady Praha, ve které odhalujeme tajemství botaniky. Každý čtvrtek se zde scházíme v online prostředí a díky podpoře našeho generálního partnera Hyundai jsou tyto přednášky zcela zdarma. Dnes zde vítám Zlatka Janebu, který nám poví něco o mrazozdorných opuncích, ale než mu předám slovo, chtěl bych vás požádat ještě o dodržení následujících pravidel. Poprosím, během celé přednášky mějte vypnutý mikrofon i kameru. V případě jakýchkoliv dotazů, prosím, využijte prostředí chatu. Tam zaslané dotazy následně přednášejícímu položíme, který je na konci přednášky zodpoví. Také bych vás chtěl upozornit, že celá přednáška je nahrávána. Díky tomu budete moci tento záznam z přednášky vidět následně zhruba v příštím týdnu na našem kanále YouTube. Pane Janebo, vy jste v úvodu nebo v anotaci této přednášky psal, že opuncie nejsou úplně nejoblíbenější mezi pěstiteli kaktusů. Proč tomu tak je? A vy máte nějakého ve své sbírce? Tak dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás při mé přednášce a určitě se teda dlouhodobě zajímám nejenom o kaktusy, ale vůbec obecně o sukulentní flóru. S tím, že kaktusy převažují a většinou teda pěstitelé preferují takový ty menší kulovitý kaktusy, které jsou skladnější a jsou méně nebezpečné. Ty opuncie bohužel většinou zabírají víc místa a nejsou proto tak oblíbené mezi pěstiteli. A ty mrazozdorné jsou spíš vhodnější třeba na skalku nebo i do větších skleníků. Takže opravdu většina pěstitelů se těmto opuncím příliš nevěnuje. Tak děkuji. Tak jestli můžeme přejít k naší přednášce, tak já bych vám ji tam. Tak ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Budeme si teda dneska povídat o opuncích, ale dovolte mi dříve, než začnu, zmínit situaci, která dneska ovlivňuje každého z nás. Bohužel já tady mám povídat o něčem, co mě baví, co mě naplňuje v mém osobním životě, co je mým koníčkem a přitom vím, že na druhém konci Evropy se válčí. Je to nepříjemné, bohužel je to tak a rád bych vyjádřil podporu teda všem prostě mírumilovným lidem, vyjádřil podporu Ukrajině a rozhodně bych chtěl říct ne tomu agresivnímu Putinovu režimu. Nicméně dneska jsme tady proto, aby jsme si povídali o kytkách, takže vraťme se k mé přednášce a budeme si tedy povídat o opuncích, což jak asi víte, jsou kaktusy. Opuncie je velice různorodá skupina rostlin. Je tam několik rodů kaktusů, z nichž rod opuncia je největší. A v současné době zahrnuje zhruba 150 druhů, záleží teda na různých odbornicích, kdo jaké druhy nebo taxony přijímá nebo nepřijímá. Klasické opuncie se vyznačují tím, že mají ploché placaté články, ale pak jsou také rody, například gruzonia nebo cylindroopuncia, které mají články na průřez kulovité, a proto jsou vlastně zahrnuty do jiných rodů. Já v mé přednášce začnu těma klasickýma opunciema s plochými články. Ke konci přednášky si dostaneme k těm dalším druhům z rodu gruzonia a cylindroopuncia. Jak jsem zmínil, opuncie nejsou příliš oblíbené a mým úkolem teda je vám je přiblížit a nejlépe vám ukáže, že jsou to opravdu krásné rostliny.
Takže můžeme přejít do přírody. Tady je jedna z opuncí, není to úplně nejkrásnější exemplář, nicméně takhle to vypadá v přírodě. A jak vidíte na dalším obrázku, i v přírodě ty rostliny mají své škůdce. Není to jenom u nás ve sbírkách a ve sklenících, opravdu i v přírodě ty rostliny trpí různými nemocemi a parazity. Ale nicméně opuncie jsou nádherné rostliny, jak vidíme třeba na dalším snímku. Toto je rostlina opuncia macrocentra. Vidíte nádherné, řekněme, modrofialově zbarvené články, poměrně dlouhé trny. Krásná rostlina i pro pěstitele. Nicméně dalším faktorem u těch opuncí je, že je to velice složitá skupina rostlin z hlediska taxonomického. Je tam velice problematická taxonomie a jenom na příkladu této opuncie běžně používané jméno je opuncia violacea, což to violacea odpovídá tomu zbarvení ty pokožky. Bohužel toto je neplatné jméno, které bylo provizorní, a opravdu správné jméno je opuncia macrocentra. Nicméně je tam ještě jméno opuncia azurea, která víceméně popisem odpovídá taky těmto rostlinám. A jak vidíte, v tom červeným, tím červeným písmem je naznačeno, kolik který taxon má mít chromozomu. Čili, že ono to není úplně jednoznačné, protože jeden druh, jak vidíte, může mít diploidní, po případě tetraploidní počet chromozomů, čili že je to velice komplikované. Nicméně, je to nádherná opuncie s, řekněme, s fialově modrými články, dlouhými, často tmavě zbarvenými trny, takže je to atraktivní druh. Já jsem tady zmínil nějaké ty chromozomy a polyploidy. Nechci zabíhat do nějakých velkých detailů, nicméně je potřeba zmínit, co to je. My jsme se na škole učili, že jsou vlastně diploidní a haploidní počet chromozomů. Nicméně u některých organismů dochází k takzvanému znásobení nebo multiplikaci počtu chromozomů a vznikají takzvané polyploidy. To znamená, že tyto druhy mají několikanásobný vlastně sety chromozomů. A potom záleží na to, jestli se znásobily chromozomy nebo ty sady chromozomů jednoho druhu, což jsou autopolyploidy, anebo z více druhů. To znamená, že došlo k hybridizaci a to jsou potom alopolyploidy. Obecně ta polyploidie je velice běžná u rostlin, poměrně vzácná u živočichů. Tak, nebudu vás tímto zatěžovat, nicméně na tomto obrázku vidíte, že v rodu opuncia opravdu ta polyploidie je velice běžná a můžeme se setkat jak s tetraploidí, což je čtyřnásobný set chromozomů, oktaploidí, hexaploidí a i dalšími. Takže červeně jsou znázorněné druhy, které vám ukážu během mé přednášky, bude jich samozřejmě mnohem více. K té taxonomii bych ještě zmínil to, že ty popisy původní, staré, byly velice stručné. Jak vidíte na tomto obrázku, jsou tady tři příklady, kdy ty původní popisy opravdu byly 4-5řádkový popisy, velice stručný, což samozřejmě dále komplikuje určování těch druhů, protože to bylo velice zjednodušené. Čili, že opravdu v dnešní době není úplně jednoduché v přírodě určit nějaký druh opuncie, protože ta taxonomie je velice složitá. Jak jsem zmínil, mým zájmem jsou kaktusy, ale především ty mrazuzdorný nebo zimozdorný. Je potřeba rozlišovat tyto dva termíny. Mrazuzdorné rostliny jsou rostliny, které odolají mrazům, třeba i minus 20 stupňů, ale je potřeba, aby byly na sucho, například ve skleníku nebo krytý nějakou střížkou.
Zatímco zimozdorní rostliny jsou ty, které přežijou u nás zimu úplně na volno. To znamená, že na ně může pršet, sněžit, všechno. A tady právě máme opuncie jak mrazozdorné, tak zimozdorné. A velice důležité je brát v potaz, odkud ty druhy pocházejí. Z jaké oblasti, z jaké nadmořské výšky a podle toho se k němu můžeme chovat i v kultuře. Takže přejdeme k jednotlivým druhům, který bych vám chtěl dneska představit. Začneme u těch teplomilnějších, které se vyskytují na pobřeží Tichomořském, to znamená na jihozápadě USA. Tak tady vidíme opunci Oricolu, no poměrně veliký druh, který se vyskytuje právě tady v tom jižním cípu Kalifornie, zasahuje i do Mexika severního. Ale jak vidíme, je to poměrně komplikované, protože ve stejné oblasti se vyskytují další druhy, ale i vlastně hybridy. Takže na tomto malém území vlastně ty opuncie se vzájemně kříží a je potom velice obtížné rozlišovat jednotlivé druhy, případně i hybridy. Takže opuncia Oricola, poměrně velké články, žluté květy. Tak, tady máme detail květu. Nemusí být úplně žlutý ty květy, můžou být i takhle oranžově až meruňkově zbarvené. Takže ty květy jsou variabilní. Ve stejné oblasti se vyskytuje opuncia occidentalis, což je přirozený hybrid. Jak vidíte, v pozadí je vlastně Pacifik, takže ty rostliny rostou na pobřeží. Rostou tam společně například Ferrocactus viridescens, který vidíme tady v pozadí. Rostou tam také dadleje, což jsou další ze sukulentů. Takže tohle je hybrid, který se vyskytuje v této oblasti. A není úplně jasné, jak tento hybrid vznikl. Je tam několik možností. Jedním z rodičů je určitě opuncia litoralis, ale neví se, jestli ten hybrid je tvořen dvěmi anebo i více druhy. Takže je to opravdu poměrně komplikované. A vlastně ty opuncie kolikrát tvoří vlastně takové hybridní skupiny, kde je to poměrně složitě prokřížené. Takže to je ta opuncia occidentalis. A teďka si ukážeme další druh, opuncia basilaris. Opuncia basilaris je jedním z mých oblíbených druhů. Je to poměrně hodně rozšířený druh. Má krásné takhle červeno, růžovo, fialově zbarvené květy, obrovské květy. A ty články, jak vidíte, jsou bez trnů. Pouze v těch areolách jsou takové malinké trníky, kterým se říká glochidy, které jsou velice nepříjemné, když se na ně šáhnete, oni vám zůstanou na pokožce a není to nic příjemného, ale nemají klasické trny. Tato opuncie má, nebo bylo popsáno několik variet, které jsou jmenovány tady a jenom jedna z nich, vlastně varieta Treleazei, má opravdové trny. Jinak ty ostatní jsou bez trnů, jsou to vlastně beztrné takové placky, které mají jenom ty glochidy. Je to hezká rostlina, ta rostlina má takovou modře zelenavě zbarvenou pokožku. Tady vidíte areál rozšíření Kalifornie, Nevada, Utah, Arizona a zasahuje do severního Mexika. Jak jsem zmínil, je to velice běžný druh, poměrně atraktivní a netvoří tak velké trsy, jako některé jiné opuncie. Samozřejmě, když cestujete po tom jihozápadě USA, tak narazíte na množství dalších organismů, včetně plazů, hadů a ještěrů, takže tady máte jednu úžovku, jen tak na ukázku. Jinak ty opuncie jsou poměrně variabilní. Na tomto obrázku vidíme opunci basilaris z oblasti Searchlight v Nevadě.
A tady ty články byly poměrně veliké a byly tak veliké, že se začaly kroutit a tvoří vlastně takové vlnovky. Je otázka, jestli tohle je opravdu ještě druh anebo nějaký hybrid. Bohužel je to velice těžké dokázat bez toho, abyste spočítali počet chromozomů, takže jsou to všechno spekulace. Byla popsána i takzvaná Huponcia whitneyana, takže my se podíváme teďka na Mount Whitney, což je vlastně nejvyšší hora kontinentálního USA. A to je vlastně tady ten vršek úplně vzadu. On nevypadá, že by byl nejvyšší, ale jakož je vzdálený, tak opravdu nejvyšší je. A tady my jsme vlastně dole kempovali. Pak se prostě dá vyrazit tady tím údolím nahoru. Celý ten masív se takhle obejde ze zádu a dojdete až na ten vršek Mount Whitney. No a při sestupu já jsem potom narazil na tyhle rostliny, což vlastně je Opuntia basilaris. Ale vlastně tato forma roste v poměrně vysoké nadmořské výšce. Vidíme zhruba 2600-2700 metrů. Čili, že určitě se jedná o velmi otužilou rostlinu, která v zimě je pod vrstvou sněhu. A já jsem si říkal, jestli toto je to, co bylo popsáno jako Opuntia whitneyana, nebo ne. Pokud se ovšem člověk podívá do původního popisu, tak Opuntia whitneyana byla popsána sice z této oblasti, ale z daleko nižších poloh. Zhruba ten je z 1400 metrů nad mořem. Takže zůstává otázkou, co ta Opuntia whitneyana vlastně je, nicméně dneska je to považováno za synonymum k Opuntia basilaris. Nicméně tato Opuntia se dá považovat za poměrně mrazuzdolnou rostlinu, díky tomu výskytu ve vysoké námořské výšce. A vlastně ještě v červenci, kde většinou ty rostliny už jsou odkvetlé, tak tady jsme ještě viděli poslední květy, což nás velice potěšilo. No a takhle ta rostlina vypadá v kultuře. Vidíte, že ta rostlina vlastně vydrží i ty naše zimní podmínky, sníh a mrazy. Takže je to otužilá rostlina. Je otázka, zda by přežila úplně volně na skalkách. To nemám vyzkoušeno, protože já je přes zimu částečně chráním. Přesuneme se do další oblasti v Kalifornii, městečko Darwin, což je takzvaný Ghost Town, město duchů. To znamená, že tam teďka vlastně dlouhou dobu už nikdo nebydlí. Jsou tam opuštěné domy, jsou tam opuštěná auta. Tady vidíte nádherný starý automobily, hasičský vozy, které tam takhle zůstaly nedotčený po mnoho let. No, v této oblasti jsme narazili právě na ty opuncie, které byly poměrně vážně zasaženy těmi škůdci, jak vidíte, tady nějakou vlnatkou. Takže, jak jsem zmínil, nejenom v kultuře se potýkáme s různými škůdci, ale i v té přírodě ty rostliny se musí bránit a musí čelit různým hmyzím škůdcům. Severně od městečka Baker, vůbec v této oblasti, což je vlastně Mohavská poušť, je Opuntia basilaris poměrně běžná. Tady vidíme s želvou, která je velmi vzácná a je chráněná, která v této oblasti žije, Gopherus agassasi, a je to vlastně las, který je státním symbolem Kalifornie. Tato opuncie taky zasahuje až do Utahu. Tady máme obrázek vlastně krajiny z jihozápadního Utahu, takzvaná Bunbury Desert Study Area. A je to velice bohatá oblast. Jak vidíte, je tam mnoho druhů, nejenom kaktusů. Tady vidíte například Echinocereus engelmanni, ty velké kaktusy jsou Ferragactus acanthodes, vidíte tam ty klasické Joshua tree, yucky. Ale v této oblasti se vyskytuje i tato opuncie, Opuntia erinacea.
Je to poměrně krásná opuncie, která je dneska řazená jako varieta pod opuncia polyakanta. Tady vidíte zhruba výskyt rozšíření, zhruba na hranici Kalifornie, Nevady, Arizony, ale zasahuje až do Utahu. Tak tady vidíte tu krajinu, v které to roste. A když to kvete, jsou to nádherné rostliny. Ty rostliny mají poměrně krátký, takový bělavý trny. A pokud to opravdu považujeme za varietu od opuncia polyakanta, tak bych řekl, že to je jedna z nejkrásnějších variet tohoto druhu. Je to opravdu atraktivní druh. Nicméně pochází z pouštních oblastí, čili že vyžaduje sušší zimu. A i když je tolerantní k mrazům, tak je potřeba ji v zimě chránit před sněhem a před deštěm. Volně na skalce mi zřejmě tento druh nevydržel. Takže je to atraktivní druh s krásnými květy. Takhle vypadá ta lokalita, kde to roste. Tak. Přesuneme se k dalšímu druhu. Tohle je opuncia aurea, kterou jsem vlastně nafotil v severní Arizoně. Vidíte, že opět je to poměrně suchá aridní oblast, kde mnohdy není žádná vegetace. Občas je tam nějaký trs těch kaktusů. Pro tento druh je velice typické to, že ten druh vlastně odnožuje a takhle se jakoby plazí po zemi, ty články zakořenují a takhle on se vlastně šíří. Takže tvoří takové kolonie a vlastně tady máme obrázek původního popisu toho druhu a vidíme, že ty články nebo ta rostlina je naprosto identická s tím původním popisem. Co je zajímavé, tahle rostlina opuncia aurea byla dost často zaměňovaná s opuncia basilaris. Často byla vedena i jako její varieta aurea. Nicméně tyto dva druhy jsou zřejmě, nejsou úplně příbuzné a určitě je potřeba udržovat tuto rostlinu jako separátní druh. Co je zajímavé, že tento druh je velice variabilní, pokud jde o barvu květu. Ty rostliny kvetou od žluté přes oranžovou, merunkovou až po červenou. I tento druh tvoří v přírodě množství různých hybridů s dalšími druhy, které v té oblasti rostou. Ten výskyt je poměrně malinký na hranici vlastně Arizony a Utahu v této oblasti. A tady je detail toho článku. Jak vidíte, z ledově to vypadá opravdu jako ta opuncia basilaris. Nicméně mají ještě méně těch malých trnů, těch lochidů. A je to poměrně atraktivní druh. Kvete dost často žlutě, což odpovídá tomu jménu aurea. Tady je poměrně starý snímek rostliny, kterou drží moje dcera. Takže takhle vypadá ta rostlina v kultuře. Poměrně ochotně kvete, žlutými květy po celé léto. Ty květy jsou poměrně veliké a opravdu jsou ozdobné. Není to příliš velký druh, který nezabere mnoho místa, takže je to poměrně vhodný druh pro pěstování. Jak vidíte, vydrží mrazy, vydrží sníh, takže je to poměrně odolný druh, který se dá pěstovat i volně nad skalcem. Vlastně nedaleko od té typové lokality jsme se zastavili v této oblasti. Tady v popředí je veliký trs opuncí, což je opuncia felacanta. Nicméně my jsme tam narazili na tyhle rostliny a byli jsme tam se skupinou lidí, kteří všichni okamžitě řekli, že je to opuncia basilaris. A já jsem si říkal, to je teda divná opuncia basilaris. A když jsem ji
více prostudoval, tak jsem si hnedka uvědomil, že to není Opuntia basilaris. A když se okneme na ten charakter růstu, že opravdu ta rostlina se takhle plazí po zemi, což ta Opuntia basilaris úplně typicky nedělá, tak je to vlastně opět Opuntia aurea. Akorát, že nekvete žlutě, ale kvete takhle růžovými květy. Takže takhle vypadá ten pohled na tu lokalitu a vidíte, že ty opuncie se nám vlastně takhle plazí po ty zemi a tvoří takové ty typické kolonie jako Opuntia aurea. Takže to jméno Opuntia aurea není úplně nejvhodněji zvolené, ale to je potřeba brát v úvahu. Velice podobným druhem je tento druh opuncie, Opuntia pinkavé, o které jsem psal nedávno v časopise Kaktusy. Je to opět opuncie, která nemá klasické trny, má jenom takové ty drobné glochidy, které dokážou být nepříjemné, ale je to malý druh s poměrně velkými květy ozdobnými, takže je to atraktivní druh pro pěstitele. Nicméně ten druh se vyskytuje zhruba ve stejné oblasti jako Opuntia aurea. Tady máme porovnání Opuntia pinkavé a Opuntia aurea na hranici vlastně Arizony a Utahu. Takže tam dochází ke křížení těchto opuncí i s dalšími druhy. Takže opět je to poměrně komplikované z hlediska taxonomie. Ty květy jsou nádherný. A tady máme opunci pinkavé z další lokality. Můžeme si všimnout, že tady jsou poměrně výrazně otrněné rostliny. Čili, že je to poměrně variabilní taxon, který může být kompletně bez trnů, anebo může mít i poměrně dlouhé trny. Víceméně květ je víceméně totožný. No a nedávno byl zveřejněn článek ve slovenském časopise Kaktace o Opuntia pinkavé. Nicméně, pokud se člověk podívá na ty obrázky, tak já si osobně myslím, že toto není Opuntia pinkavé, že je to nějaká forma Opuntia voliacantha. To otrnění je naprosto odlišné, charakter růstu je odlišný. Takže toto je klasická Opuntia pinkavé, která je otrněná. Dalším poměrně výrazným druhem na tom jihozápadě USA je Opuntia chlorotica, což je tady ten trs poměrně veliké rostliny. Ta rostlina obývá víceméně tu Mohavskou poušť poměrně v nižších nadmořských výškách, nicméně dokáže se vyskytovat i v těch vyšších polohách, kde už jsou nějaký ty lesy borovic a nějakých těch menších stromků. Opět můžete při těch cestách narazit na nějaké ty plazy, jako tady na tu poměrně agresivní užovku, nicméně není to jedovatý druh. Většinou ta Opuntia chlorotica obývá takovéhle pouštní oblasti, typicky právě pro tu Mohavskou poušť, vidíte klasickou Joshua Tree, tu klasickou juku stromovitou z této oblasti. Tady máte detail toho článku, ta Opuntia má takové veliké talířovité články, výrazně otrněné. Tak, tady máte další záběr z jiné lokality. To rozšíření je víceméně na jihozápadě USA s tím, že ten druh zasahuje do severního Mexika. Tady máte detail trošičku více otrněné rostliny. Tady je článek s plodem.
dost často ten druh obývá takové té skalnaté oblasti nebo strmé stráně těch svahů. No a občas narazíte i na takovouhle rostlinu, která evidentně nepatří k okunci a chlorotika a je to přírodní hybrid. Je to vlastně opunce, která byla popsána kdysi jako opunce a kurvospina, pak to bylo přejmenováno na hybrid opunce a kurvispina. Je to přírodní hybrid právě mezi opunce a chlorotika a zřejmě tím druhým rodičovským druhem je opunce a feacanta, ale mohla by to být i opunce a gilvescens, která také v té oblasti roste. Takže tady máte porovnání těch dvou taxonů, opuncia kurvospina, opuncia chlorotika. Vidíte, že ten výskyt těch hybridů vlastně leží v tom areálu výskytu té typické opuncia chlorotika. Přesuneme se do oblasti vlastně Lísfery, což je v severní Arizoně. Poměrně nádherná oblast z hlediska geologického. A opět tady narazíme na opuncii basilaris. Tady v té oblasti ta opuncie basilaris tvoří obrovské trsy. Takové poměrně husté trsy. Vidíte množství poupat, čiliže v době květu to musí být nádhera. Tam být. Takže takhle to vypadá. Jak jsem zmínil, je to atraktivní druh i pro kulturu, protože se dá udržet poměrně v menších rozměrech. Tady vidíte obrovský dvoumetrový trsy i opuncie. A tady nahoře roste další druh opuncie, který tam roste společně. A to je takzvaná opuncia Micholii, která dneska je považována za varietu od opuncia Poliakanta. Takže ono pod tu opunciu poliakanta, což je poměrně hodně rozšířený druh, se zhradilo mnoho různých forem těch opuncí. Nicméně ta opuncia Micholii je velice specifická. Vyskytuje se na poměrně malém areálu, opět na hranici Arizony a Utahu. A je typická tím, že nemá mnoho trnů, ale ty trny jsou značně dlouhé. Je to opravdu nádherný druh opuncie. Má nádherné dlouhé otrnění a má krásný červený květy, takovýhle červeno-růžový květy. Tady jsme na té lokalitě byli v roce 2006 s panem Josefem Buškem, což je Čech, nebo byl Čech žijící v Německu. Asi není příliš známý, ale mezi kaktusáři to byla značná osobnost. Jenom bych velice stručně zmínil, nedávno Josef umřel. Já jsem měl tu čest ho znát a i jsem s ním zažil jednu expedici po jeho západu USA. Byl to fantastický člověk, znalec kaktusů a velice výborný společník na cesty. A vlastně tady na té fotce jsme vyfocený v roce 2006. A tady jsme při jeho 75. narozeninách poblíž Michova. Takže tam je zhruba rozdíl nějakých 12 let a vidíte, že ten člověk nestárnul vůbec. Prostě byl úžasný. Bohužel zákeřná nemoc zasáhla a už není mezi náma, takže tímto jsem na něj chtěl vzpomenout. Takže toto je ta nádherná opuncia Micholii. Opravdu nádherná forma, krásně kvete. V kultuře je poměrně odolná, ale vidíte, že v kultuře ona není tak krásná jako v té přírodě. Není jednoduchý jí pěstovat tak, aby vypadala tak hezky jako v té přírodě. Sice je odolná i kvete, ale prostě není tak nádherná jako v té přírodě. Dalším druhem je opuncia histricina, která opět je vlastně zahrnuta u toho komplexu opuncia poliakanta.
Tento druh taky nemá mnoho trnů, ale ty trny jsou dlouhé, většinou bílé a poměrně ohebné, takže je to takový atraktivní druh. Žlutě kvetoucí druh s poměrně velkým areálem rozšíření. Poměrně nedávno, v roce 2014, byl popsán další druh opuncie, opuncia diplousina, kterou vidíte tady. Je to druh, který určitě je blízce příbuzný ty opuncia, co jsme viděli na předchozím obrázku. A někteří lidé ji dokonce považují jako synonymum k té opuncia hystericina. Takže jsou dva tábory lidí, někteří říkají, že je to zvláštní taxo, někteří říkají, že to je jenom synonymum. Co je zajímavé na téhle rostlině, je, že ona tvoří nádherný dlouhý vlastně vlasy, takhle na spodku ty rostliny. Ta krajina, kde ona roste, je nádherná, je to v oblasti Mead View v severní Arizoně. Je to poměrně hojná opuncia v té oblasti. Vidíte, že je spíše žlutě otrněná oproti ty předchozí, která byla bíle otrněná. A tady krásně vidíte, jaký ona tvoří dlouhý trny neboli vlasy na tom spodku té rostliny a zůstává otázkou, k čemu to vlastně slouží, jestli je to ochrana před teplem nebo před okusem zvěří. Takže je to opravdu zajímavý, atraktivní taxon. Takhle ta rostlina vypadá, ten semenáž v kultuře. Opět v kultuře není tak atraktivní jako v té přírodě. Nicméně tady, když se na to kouknete, tak i v té kultuře ona tvoří ty dlouhé trny. Takže je to charakteristický znak. Tady ta opuncia je takhle ohlá, protože je to po zimě, kdy byla značně vysušená, ale jakmile se zaleje, ona se narovná a roste dál. Velice podobným taxonem je opuncia ursina nebo varieta pod buď to erinacea nebo hystricina a vlastně všechno to lidi házejí pod tu opuncia poliakanta. Je to velice zjednodušené, ale prostě to jsou taxonomové a my jako pěstitelé se musíme přizpůsobit tomu, co oni navrhují. Tak, opět poměrně hustě otrněná rostlina, atraktivní druh, dá se udržet poměrně jako menší druh v té kultuře. Také tvoří na spodu rostliny ty dlouhé vlasovité trny. Tohle je ursina z jiné oblasti, kde vlastně nejsou ty trny tak výrazný. A opravdu je těžký rozlišit, jestli je to ursina nebo erinacea. Ta variabilita je poměrně značná. Další poměrně zajímavou rostlinou z toho okruhu poliakant je rostlina, která byla popsaná jako opuncia rodanta. Opět je to zahrnuto pod ten druh poliakanta. Na týhle si rostlině je hezký, že ty populace mají různé barvy květů, takže vedle sebe můžete narazit na rostliny takhle červeně květoucí a hned vedle vidíte žlutě květoucí rostliny. Takže je to poměrně zajímavá rostlina, variabilní. Takhle to vypadá v té přírodě, roste na takových planinách, kde v době, kdy jsou deště, tak je tam poměrně bohatá vegetace. Samozřejmě narazíte i na další obyvatele pouště. No a teďka se přesuneme do Nevady. Tohle je horské městečko Tonopah, kde v jeho okolí jsou poměrně zajímavé druhy kaktusů. Samozřejmě v poušti narazíte na ledacos i na nějaký ty smetiště a nějaký ten odpad. Opět tam narazíte na opuncii basilaris, která z této oblasti by měla být velice tolerantní k mrazu. Takže opět poměrně atraktivní druh.
Pokud se přejde do Arizony, do těch vysokých hor, tak tam vlastně by člověk kaktusy ani neočekával. To jsou opravdu vysokohorské podmínky, kde jsou nějaké ty lesy. Vlastně ta oblast je známá pro turisty, protože v té oblasti tam vlastně je takový ten John Muir Trail, který prochází přes celou tu Sierra Nevadu. Je to oblast jezer, která je opravdu nádherná, ale i v těchto nádmořských výškách narazíte na opuncie. I když tento druh vypadá, nebo tato forma vypadá trošičku jinak, stále je to zahrnováno do toho okruhu opuncia Poliakanta. Pokud se přesuneme ze Sierra Nevady do White Mountains, které jsou vlastně na druhé straně údolí, tak tam je poměrně známá oblast s tím lesem dlouhověkých borovic, Pinus longeva, což jsou ty tisícileté staré borovice, které jsou opravdu nádherné a fotogenické. Je to nádherná oblast, která určitě stojí za to navštívit. Je to vysoko v horách, tam už se téměř žádné kaktusy nevyskytují, ale pokud se vrátíte o trošku níž, tak na těchto vlastně horských loukách už lze nalézt nějaké kaktusy. A právě tam rostou takovéhle formy opuncia poliakanta. Je to nedaleko od těch borovic. A vlastně na tomhle obrázku vidíte, tady vzadu je cesta horská, která když se přijede ten hřeben tady, tak tam už jsou ty borovice. A tady v trošku těch nižších polohách rostou tyhle opuncie, které v zimě musí být pod sněhem. Takže by to byly naprosto ideální rostliny pro naše skalky. Bohužel není možné tyto rostliny dovážet, čili je to škoda, ale určitě by to byl vhodný doplněk pro skalky v našich vlastně zeměpisných šířkách. Tady je opravdu těžké říct, k čemu to patří. Určitě je to opuncia poliakanta, ale jestli je to erinácea nebo nějaká jiná forma, to už je poměrně těžké odhadnout. Pokud se jdeme do nižších poloh, dostaneme se třeba tady v Nevadě do oblasti Caliente. A tady jsem narazil na opunci, které se říká opuncia kamančika. Někdo ji považuje jako synonymum s opuncia feakanta, nicméně to vypadá, že je to trošičku odlišný taxon. Tohle je opuncia kamančika focená v Novém Mexiku, takže ten areál rozšíření je poměrně veliký. A poměrně podobným druhem, opět z Arizony, je opuncia dulcis. Takže tyto taxony pro laika není jednoduché rozlišit. Samozřejmě pokud cestujete po jihozápadě USA, tak dost často kempujete, je to velice příjemné. Prostě ta oblast, je tam málo lidí, málo turistů, je to poměrně klidná oblast. Dost často narazíte na ty další obyvatele těch pouští. A tady vidíte, že ta oblast opravdu je značně pouštního charakteru. Vidíte tam různé juky. Tady vidíte stvoly agávy utahensis a různé opuncie tady v popředí. Takže tohle je opuncia orbiculata. Opět jsme v severní Arizóně v oblasti Midview. Toto je poněkud větší druh, neúplně vhodný pro pěstitele. Opět má poměrně veliký areál rozšíření od Oklahomy, Texas, Nový Mexiko, Arizona. Neměla by růst údajně v Utahu. Co je zajímavé, že tento taxon dost často bývá špatně označován jako opuncia engelmanni. Opravdu není jednoduché je odlišit. Takže opuncia orbiculata. Ve stejné oblasti narážíme opět na téměř všudy přítomnou opunci basilaris, kterou už jsme viděli.
Tady vidíme, že tahle forma je trošičku jiná, má obrovské články. Ty plody jsou krásně fialově zbarvené. Tak to je ještě jeden pohled do přírody. Opuncia gilvescens, Echinocereus bakeri. Tak. Ta Opuncia gilvescens, opět je to taxon, který někdo zahrnuje pod Opuncia feacanta. Opravdu je těžké ty rostliny rozlišit, protože jsou variabilní. Ty znaky nejsou příliš výrazné, měla by mít světlejší články a jiný charakter a počet trnů. Čiliže pro lajka je to téměř neodlišitelné. Opuncie to jsou krásný, ale poměrně obrovský, takže kdo nemá velký skleník nebo skalku, nelze to doporučit. Takhle vypadá ta krajina, kde to roste. Tam byly ty obrovský Opuncia basilaris, ale také jsme tam narazili na takovýhle drobnoučký Opuncie, což jsme si úplně nebyli jistí, co to je. A já si myslím, že jsou to jenom semenáčky Opuncia nebo cylindra Opuncia vipleji, kterou vám ukážu později. Tak. Ještě se přesuneme znovu do útahu, do úplně jižního útahu, k Opunci erinácea. My jsme viděli takové ty světle otrněné nebo téměř bílé otrněné formy. Tady je krásná taková rezavá nebo hnědě zbarvená forma. Takže opravdu jsou to variabilní rostliny. Někdo by už tuhle tu rostlinu řadil k Opuncia trichophora s tím, že ten tvar těch článků odpovídá trichophora, akorát ta trichophora má delší a bílý trny. Takže opravdu to přechází jedna forma v druhou a je to těžké odlišit. Společně tam roste Echinocereus engelmanni. Tato forma měla bílý trny, takže nádherný atraktivní kaktus. Stejně tak Mamelaria tetrancistra, což tady je jeden z nejsevernějších výskytů vůbec tohoto druhu. No a pokud se přejede do severní Arizony, je tam oblast, kde se dá dojet ke Grand Canyonu, je to takzvaná Mount Trumbull Road, takováhle poměrně hezká krajina. A jsou tam poměrně velké plochy porostlé opunciemi. Tam jsme měli možnost vidět typickou Opuncia feacanta. Ta Opuncia feacanta opět může mít různé barvy květů, takže jsme tam viděli žlutokvěté rostliny, ale i červenokvěté hned vedle sebe. Čili ta variabilita je poměrně značná. Potom se dáme poměrně vysoko na takzvané Kaibab plateau. Tam je taková restaurace Jacob Lake. Je to vlastně oblast, náhorní rovina, kde v zimě můžou být i metr, dva metry sněhu. A i tam se vyskytují kaktusy. Nejenom opuncie, ale i kulovité kaktusy, například Periocactus paradinei pochází z této oblasti. A my jsme tam narazili na tyhle opuncie. Je to Opuncia tortispina z Kaibab plateau a opět není úplně jednoduché to jméno přiřadit, protože někdo tomu říká Opuncia cimočila, je tam i jméno McKenzeny, někdo řadí tu Opunci cimočila jakoby varietu k té tortispině. Takže je to komplikovanější, já tomu říkám Opuncia tortispina, což mi přijde nejjednodušší. To, co je na tom zajímavé, že udávaný vlastně areál rozšíření tohoto druhu je v téhle oblasti, vlastně řekněme od Texasu, Oklahomy, po Colorado, Nový Mexiko, když to my jsme ji viděli v útahu na tom Kaibab plateau. Takhle vypadá ta příroda, takhle vypadá na té lokalitě. V době, kdy ta Opuncia kvete, má krásný, velký, nejčastěji žlutý květy. Ten květ, pokud se čerstvě otevře, tak je malinký, ale každým dnem se vlastně ten květ zvětšuje, takže
Tohle je vlastně poupy, které se otevřelo první den, ale potom ty další dny už ty květy jsou větší. Některé ty květy jsou takhle dvoubarevné, čili že velice atraktivní a myslím, že by to byla paráda je mít na skalce. A určitě tyhle, tenhle druh z toho Kaiba plato je schopen přežít naše zimy, protože tam opravdu je zvyklý být několik měsíců pod sněhem. Bohužel u nás toho sněhu poslední zimy moc nebývá, takže je toto. Ale ty květy jsou tam nádherný, dvoubarevný. Tak opět menší květ, čerstvě otevřený. A několik dní staré květy potom už jsou takhle obrovské, plnokvěté. Jsme stále na Kaiba plato, trošičku na jiné lokalitě. A tam jsme našli ty okonce torty spina ještě s mavšími květy. Takový, řekl bych, meruňkově zbarvené květy. Taky hezká forma. No a společně tam rostly tyhle ty opunci a feakanta opět. Vidíte obrovské trsy a když tam jste ve vhodnou dobu, tak ty trsy jsou v plném květu a je to nádhera. Takže takhle vypadá opunci a feakanta v plném květu. Opunci a feakanta je naprosto zimozdorný druh u nás, poměrně veliká opuncie, hodí se na větší skalky. A když kvete, tak ty květy jsou opravdu unikátní. Tak, tady vidíme další druh opuncie. Tady v pozadí je ta opuncia feakanta. A společně tam roste tento druh opuncie, což je vlastně cylindro opuncie. K těm se dostanu ještě později. To jsou ty druhy opuncí, které mají na průřezu ty kulovité, nebo vlastně ten průřez toho článku není plochý, ale kulovitý. Takže to je cylindr opuncí a vyplej. Má takovýhle krásný žlutý květy, ale jsou o mnoho menší než u těch klasických opuncí. Naprosto zimovzdorný druh u nás. Dá se pěstovat na skalkách. Ty květy jsou malý, ale poměrně atraktivní. No a to je záběr ze stejné lokality a tady vidíme žlutokvětou opunci feakanta, v pozadí červenokvětý opunci feakanta a tady uprostřed je ta cylindro opunci a replay. Takže poměrně je možno tam nafotit všechno možné. Vidíme, že i ta opuncia feakanta umí dělat květy takový dvoubarevný, žlutý s oranžovým nebo tmavším středem, ale to otrnění je odlišné, takže to otrnění je odlišné od ty opuncia tortyspina, kterou jsme viděli předtím. Takže nádherný květy, určitě by to byla ozdoba sbírky. No a pokud se sjede níž z toho Kaiba plato, tak opět narazíme na takový ty klasický opuncia erinacea a hystericina. To, co patří do toho komplexu poliakanta, ale má to kratší, většinou bílý nebo světlý trny. Takže tady sjíždíme z toho Kaiba plato, to jsme ještě na tom Kaiba plato a tady v pozadí je takový údolí, to se jmenuje House Rock Valley. Tam se vyskytují poměrně zajímavé druhy kaktusů, sklerokaktusy, pediokaktusy. A v téhle oblasti opět vidíme ty opuncia erinacea a hystricina. Některé mají krátké trny, některé delší, většinou světle otrněné až bílé trny. Tam se dá také narazit na opuncii gnelescens, což je druh, který opět je velice podobný té opuncia feakanta. Tady vidíme ty květy nádherný, krásně
meruňkově zbarvený. Problém ty opunce gilvescens je, že nejsou úplně snadno odlišitelné, čili že mnoho lidí je zamění velice snadno s opuncia feacanta nebo s opuncia engelmanii. Je to takový kritický druh, který není snadné odlišit. Vlastně vyšel i článek od Davea Fergusona poměrně nedávno, kde se o ní píše jako o zapomenutém taxonu, že je vlastně úplně přehlížen a lidi ho zaměňují s těmi dalšími druhy. Nicméně ty druhy, ty květy jsou opravdu nádherné, takhle vlastně multibarevné. No, tady jsme sjeli do toho House Rock Valley, jsme v poněkud nižší nadmořské výšce a opět se tam vyskytují ty klasické puncia erinácea. Některý už mají delší ty trny a tady už vidíme vlastně, že to má náběh k té opuncia nicholi, kterou jsme viděli předtím, takový ty dlouhý trny. Takže tady už je takový ten přechod mezi erinácea a nicholi, která nicméně neroste o moc dál v tom, v té oblasti, kde jsme byli předtím. Tady v té severní Arizoně jsou poměrně hezký geologické formace. Tady to je nazváno Coyote Buds. Jsou to takové sedimenty, usazeniny, různě barevné sedimenty. Je to krásná oblast. Opět v té oblasti jsou poměrně běžný opuncia erinácea. Buď to s delšími nebo s kratšími trny, poměrně variabilní rostliny. A potom přijedete vlastně do z Arizony do Utahu a opět velice podobná krajina, stejný druh opuncie, opuncia erinácea. Tady už jsou odkvetlí, jinak mají poměrně nádherný květy. A pokud se vejde nahoru na ty kopečky, na těch usazeninách, tak narazíme na tyhle opuncie, což opět odpovídá tý opuncia nicholi, která teda je stejně řazena pod tu poliakantu, ale je to takový odlišitelný taxon. Je to nádherná opuncia s dlouhýma trnama. Tady ji vidíte společně se Sclerocactus parviflorus. Tak a já bych se teďka přesunul od těch klasických opuncí s placatýma článkama k těm dalším, řekl bych, méně běžným, méně známým opunciovitým rostlinám. Takže je rod Gruzonia, který má zhruba 14 druhů a jsou do něj zařazeny rostliny, které byly dříve označovány jako korinoopuncia nebo mikroopuncia. To, co tady vidíme, to je vlastně Gruzonia parishi. Je to opuncie drobná, s menšími články, přízemní, poměrně vhodná pro sbírky. Nicméně si nemyslím, že by byla vhodná na skalky, spíš do nevytápěných skleníků, anebo potřebuje aspoň nějaké to krytí před nadměrnou vlhkostí v zimě. Ale jinak je to poměrně drobná, atraktivní rostlina. A pokud se koukneme na ty nově rašící články, tak ty trny jsou krásně červeně zbarvené. Ono potom časem ty trny zešednou a už nejsou tak krásný, ale ty nové články opravdu mají takovou tu výraznou barvu toho otrnění. Takže tato rostlina je běžná na jeho západě USA, vlastně v Kalifornii, Arizoně a v jižní Nevadě. Příbuzným druhem je Corinoopuncia grahamii, nebo Gruzonia grahamii. Ta se vyskytuje spíše v severním Mexiku, tady vidíme ze severní Chihuahua. Je to ještě poněkud drobnější rostlina s méně výraznějším otrněním. Takže vyskytuje se vlastně na jihu USA a na severu Mexika. Jinak na jihozápadě USA je možnost se setkat s touto nebo s tímto živočichem, což je vlastně příbuzný africkým antilopám. Je to takzvaný proghorn,
nevím vlastně ani, jaký to má český název. A poměrně často se to dá tam potkat v té přírodě. Je to poměrně plaché zvíře, ale dá se na něj narazit. No a ta Great Basin Desert je typická svou florou. A vyskytují se tam poměrně hodně takzvaná Gruzonia pulchella. Ona byla původně popsaná jako mikroopuncia pulchella, s tím, že bylo popsáno několik druhů těch mikroopuncí. Tady máme seznam. Všechno je to zřejmě jeden velice variabilní druh, ale nicméně je možné je odlišit z různých oblastí pocházení různé formy. Takže tady je celkový výskyt toho druhu Gruzonia pulchella, poměrně velký areál rozšíření. A tady právě v té Nevadě u toho Great Basin National Park se vyskytuje Gruzonia pulchella, která má takový kratší kyjovitý články, což odpovídá tomu popisu mikroopuncia barclayana. Tyhle si opuncie mají poměrně velkou podzemní hlízu. No, to samozřejmě na tom obrázku není vidět. Tady vidíme pár článků z poupaty. Nicméně se může stát, že tu rostlinu buď to sežere nějaký živočich, anebo i ty články omrznou v zimě, ale ona potom na jaře obrazí právě z ty hlízy, která je schovaná v zemi a která nepromrzne. Poměrně často se tady dá setkat také s ropušníky, což jsou takový malinký plazy, poměrně atraktivní a hezký. Tak tady jsme kampovali u Warm Springs, Nevada, což je oblast, kde se také vyskytuje ta mikroopuncia pulchella. A vlastně já jsem tady měl stan a hnedka v tomhle keři ráno jsem objevil tohohle souseda, Crotalus viridis. No a tady na mě vrčel tím ocáskem, když jsem si ho fotil, takže jsem byl rád, že jsme se potkali až ráno a ne v průběhu noci. Nicméně v té oblasti jsou i další zajímavé kaktusy, například tato cylindroopuncia echinokarpa, ale z těch drobnějších je tam právě Gruzonia pulchella, ale vidíte, že oproti té předchozí formě ona má takový tenký, dlouhý, řekl bych, tuškovitý články, což odpovídá tomu původnímu popisu mikroopuncia pygmea. Pygmea znamená drobná, čili je to opravdu taková miniaturní forma s drobnýma článkama. Poměrně atraktivní forma. Opět další ropušníci jsou tam poměrně hojní, mají krásný zbarvení, dost často taková je to kamufláž, že je těžko, pokud se nehybou, tak si jich nevšimnete, protože splývají s tím terénem. No a potom dál, víc na sever v té Nevadě je poměrně veliká forma od té Gruzonia pulchella. Má takový větší, tlustší, kyjovitý články s dlouhýma trnama. A ty trsy jsou obrovský. No a tohle je forma, která odpovídá tomu původnímu popisu mikroopuncia vigandi. Nicméně dneska je to všechno považováno za synonymum k té Gruzonia pulchella. Tak. Tohle je drobná rostlina cylindroopuncia echinokarpa, poměrně běžná na jihozápadě USA, nicméně poměrně obtížné odlišit echinokarpa a acantokarpa. U toho tonopáhu jsme narazili na další druh vlastně chřastýše, který mi kolegové pomohli určit jako Crotalus viridis lutosus a sami byli překvapeni, že jsme vlastně nalezli tento poddruh až tak hodně na sever, čili jsme vlastně pomohli rozšířit areál rozšíření toho dnesného chřestýše. Tak, další obyvatel pouště. No a tady vidíme tu mikroopunci nebo Gruzony pygmeu v kultuře.
Vidíme, že tady vlastně je roubovaná na jiný druh opuncie, protože oni ty hlízovitý rostliny jsou poměrně náchylní na nadměrnou vlhkost, takže je jistější je roubovat a potom oni takhle nádherně kvetou i v kultuře. Takže mají poměrně hezký květy. Je to atraktivní rostlinka, naprosto zimozdorná v našich podmínkách, nevadí sníh, nic. No, jako, když to nekvete, tak to není žádná krasavice. Když to kvete, je to poměrně atraktivní, hlavně drobný, miniaturní druh. Poměrně velikým druhem a poměrně běžným na tom jeho západě jsou tady ty rostliny, Cylindro opuncia a Bigelovi. Ten, kdo navštívil vlastně velice známý národní park Joshua Tree, tak tam jsou velice běžné, je to vlastně jedna z hlavních atrakcí. Jsou tam celý takovýhle plochy porostlý těma opunciema. Dá se mezi nima chodit, nicméně se musí dávat pozor, protože to setkání s nimi je velice bolestivý, protože ty trny opravdu, když se zabodnou, tak je těžké je vyndat. Ten areál rozšíření je poměrně veliký, na jeho západě USA až do Mexika. Takže tady je detail těch článků. Poměrně atraktivní rostlina, nicméně nevhodná na skalky, protože si myslím, že naše vlhké zimy by asi nevydržela. I když tady sníh tak jistě napadne přes zimu. Už jsem vám předtím ukazoval Cylindro opuncii Ripley, což je takový drobnější druh Cylindro opuncie. Naprosto zimovzdorný, dá se pěstovat na skalkách nebo v nejpřátápěných sklenících. Taky vidíte i tady, že se vyskytuje trošičku severněji než ty předchozí druhy. Vlastně na hranici severní Arizony, jižního Utahu, jižní Nevady. Také je tam několik různých men. Nicméně je to asi jeden variabilní druh. Takže jak jsem již zmínil, ona dokáže dorůst i větších rozměrů, ale dá se udržet jako malá bonsai v podstatě. A má takový krásný, menší, ale krásný žlutý a žlutozelený květy. Takže poměrně atraktivní druh. Říkám, když si nedáte příliš prostoru, tak tohle je zhruba desetiletá rostlina v květináči. Když jí dáte malý květináč, nezaliváte ji mnoho, vydrží malinká a dá se pěstovat jako bonsai. Naprosto zimovzdorná, nevadí sníh, nic. Cylindro opuncia acanthocarpa. Nepříliš atraktivní druh, takový keřovitý články. Opět je tam několik men, který jsou zřejmě přebytečný a navíc ty cylindro opuncie mezi sebou velice snadno hybridizují, čili že pak je velice těžké rozlišit jednotlivé druhy mezi sebou. Květy jsou hezký, ale drobnější oproti těm klasickým opuncím. Poměrně atraktivní druh cylindro opuncie je cylindro opuncia ramosissima, což je tato rostlinka. Pochází z Mohavské pouště, čili že je sice mrazozdorná, ale nemyslím si, že by úplně vydržela naše zimy. Čili že je vhodnější spíš do nevytápěných skleníků nebo někam přes zimu ji dát třeba ke stěně baráku nebo někam, kde není úplně vystavená dešti. Tvoří takovýhle menší trsy. A ty články jsou typické tím, že ona tvoří takový jakoby diamanty na tom stonku. Je to poměrně atraktivní. Je to velice variabilní druh, který může mít ty články úplně bez trnů. Tady vidíte, že ty články nemají skoro žádný trny, anebo občas nějaký jeden delší. No a tady z jiné lokality naopak vidíme rostliny, které mají poměrně dlouhé trny. Takže dokáže to být poměrně variabilní rostlina. No a takhle vypadají semenáčky v kultuře. Takže je to poměrně hezká, drobná rostlina. Naprosto mrazozdorná. Pokud ti chráníte v zimě před nadbytečnou vlhkostí, tak je to vděčná rostlina.
Takže já už jsem trošku zmiňoval v průběhu přednášky nějaké ty instrukce, jak pěstovat ty opuncie. Tam opravdu je důležité, odkud ta opuncie konkrétně pochází. Je důležité vědět, jestli pochází ze suších oblastí, nebo z oblastí, kde je poměrně běžný sníh v zimě, jaká je nadmořská výška. A podle toho můžeme odhadnout, jak se ty opuncie dají pěstovat, co vydrží. Tady je záběr na takové moje pařeniště, které jsem kdysi mýval, kde jsem mýval ty mrazodorné rostliny. Jsou tam různý druhy kaktusů, nějaký juky, ale i ty opuncie. Když prší hodně, nebo když pršelo hodně, tak jsem je částečně kryl. Když byly suší zimy, tak byly úplně volně. Naopak, když je sníh, je dobře, když na ně ten sníh napadá, oni nějakou tu vlhkost potřebují. Takže tady je například ta opuncia basilaris od Tima od Whitney, to už jsem vám ukazoval. Vydrží sníh, vydrží vlhkost. Je to jedna z nejotužilejších forem té opuncia basilaris. Tady je ta opuncia pygmea, která se častěji pěstuje roubovaná, protože ty hlízy v květináčích snadno promrznou. Takže je lepší pěstovat to roubovaný anebo nevytápěný skleník. Nicméně i další druhy opuncí, třeba i z Jižní Ameriky, se dají poměrně snadno pěstovat v nevytápěných sklenících anebo i venku, pokud zabráníte nadměrné vlhkosti. Takže tady máme například Maihonopsis boliviana z Argentiny, která třeba letošní zimu byla celou dobu venku, protože ty zimy jsou teďka mírný a opravdu to vydrží. Dalším poměrně otužilým druhem je Austrocylindro opuncia frschafelti. Dneska je to vedeno jako Tefrocactus frschafelti. Je to rostlina, která na sucho vydrží bez problému naše zimy. Ale jakmile do ní zaprší, zmrzne, tak je konec. Opuncia subteránea nebo Tefrocactus puna byla zařazena do různých rodů. Také vydrží poměrně velký mráz, ale většinou na sucho. Občasný sníh ji nevadí, nicméně pokud má vlhkou půdu, tak velice snadno zmrzne. Naopak velice odolným druhem je Maihonopsis glomerata, opět z Argentiny. Opět druh, který vydrží téměř všechno, i sníh, pochází z vysokohorských oblastí Argentiny. Poměrně snadno i kvete v kultuře takovými krásnými květy, takže je to poměrně vděčný druh. No a to je za mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a pokud budou nějaké dotazy, tak samozřejmě rád odpovím. Já mnohokrát děkuji za krásnou přednášku představující vlastně oblast v Americe tímto způsobem. Myslím si, že opravdu nádherný pohled a krásné expedice. Já mám tady jednu otázku týkající se toho určování druhu, kde jste zmiňoval, že ne vždycky je to snadné. Je to ale poznatelné jakoby odborníkovi na místě, anebo třeba je použít nějakou laboratoř nebo nějaké jako hlubší jako zkoumání? No já se přiznám, že ne všechny druhy jsem schopný určit na místě. Samozřejmě, jak jsem zmínil, tam dost často hraje roli ta genetika a počet těch sad, těch chromozomů, což se samozřejmě člověk na místě není schopen učit. A ani jako amatér člověk nemá možnost to učit po příjezdu, protože člověk nemůže brát vzorky vlastně v dnešní době sebou. Čili, že mě nezbývá nic jiného, než z fotek zpětně se pokusit doučovat, jaký druh to je. A dost často to konzultuji s odborníky. Já jsem tam zmínil jméno Davea Fergusona, což je vlastně znalec opuncí z Nového Mexika, z botanické zahrady v Albuquerque,
s který jsem měl tu čest být jednou v Argentíně. Takže pokud se nejsem jistý, to je člověk, který téměř vždy mi řekne nějaký to jméno k té konkrétní opunci. Takže přiznávám si, že nejsem znalec opuncí, některý poznám a s některými musím se jí poradit za odborníkem. No tak přál bych si nebýt znalec jako vy. Musím říct, že máte to opravdu krásné a obsáhlé, takže to bych vás se nebál takto označit. A tedy, ještě jsem se chtěl zeptat, protože předpokládám, že ty fotografie nebyly z jediné expedice nebo z jediné cesty, jestli máte nějakou naplánovanou, byť teď samozřejmě ty situace nejsou úplně na cestování, jako ty podmínky nebyly nejsnazší. Rád bych, naplánovanýho nemám nic, samozřejmě teďka ta doba není úplně ideální, nicméně správně jste zmínil, že to nebyly fotky z jedné expedice. Já jsem žil na jeho západu USA 7 roků, nebo vlastně v Americe jsem žil 7 roků, s tím, že jsem měl poměrně dost často možnost jezdit do přírody, čili že jsem vlastně nafotil v průběhu několika let to, co jste viděli, takže není to jedna expedice, určitě ne. No, nám zatím do chatu žádný dotaz nepřistál, takže já bych poděkoval všem za pozornost. Naši přednášku uvidíte online na YouTube. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte nám je poslat takhle ještě prostřednictvím toho chatu nebo do e-mailu. Mohli bychom se pak následně, pane Janeby, doptat zpětně a věřím tomu, že nám je rád a hodně zodpoví. Takže pokud doma pěstujete kaktusy, především uncie, tak určitě neváhejte se zeptat. Děkuji všem za pozornost a přeji krásný večer. Taky děkuju. Shkodou.